Zdravím fanoušky Domek. Máme pro vás něco novýho. Něco, co tady ještě nebylo. Není vůbec náhoda, že jsme u toho zrovna my, Domek. Máme tady pořad, který bude opět ovládat YouTube trendy. Tím pádem není náhoda, že jsem u toho zrovna já. To poslední, co jsme pro vás nedělali, bylo z lidí dělat lepší bytosti. A toho dosáhnou, pokud nebudou lhát. A to tady rozhodně nebudou. Máme pro vás Detektor lži. Detektor lží bude mít na starost polygrafolog Volodymyr Rezničenko. V tomto oboru má praxi 14 let. Tento detektor lži se používá při vyšetřování krádeží, podvodů nebo ověření výpovědí. Dnešní test je upraven pro formát show talentovaného a pravdomluvného Nikose. Skutečný test se provádí za jiných podmínek. Nebojte se však, že by nám nějaká lež utekla. Generálním partnerem tohoto pořadu je 88. My děkujeme a Vladimíre, zapni ten detektor. Začínáme. A vás už určitě zajímá, kdo se přišel dneska připojit na detektor lži. Sedí tady Duklok. My tě tady vítáme. To nemáte, že v názvu a v tom, asi to tam bude pravděpodobně. Už to víte, ale teď ho teprve vidíte. Vítám tě tady. Tam jsem já. Úplně všude seš. Ďakujem krásně za pozvání. Toto je největší bizar a velmi divné p***o. A to jsme teprve ještě ani nezačali, takže nevíš, co tě čeká. Každopádně, jak už ti říkal náš profesionál na detektor lži, buď úplně v klidu, žádnej stres, odpovídej samozřejmě podle pravdy. Dávám ti jednu jedinečnou možnost, nebude jedna, máš jich kolik chceš, ale máš možnost neodpovědět na nějakou otázku. Okay. Pozor, dostaneš za to pokutu. Ta pokuta je 1000 korun. A na konci se sezbírají všechny tvoje pokuty a pošleme to na charitu, kterou ty sám. Teraz sa začnám bať, že sa bude pýtať a hlavne, vieš, konverzia eura na české koruny je také ťažká. No, tak to nejak potom dořešíme. Dobre. Je tam pokuta, pokud nebudeš ti odpovedieť, samozrejme nemusíš. Je to jenom na tobě. Otázky jsou rozdělené na různé fáze. Budeme mít mezi některýma i nějakou delší pauzu, aby ty se zhodil do klidu, aby ten detektor lží byl co nejvíc podle pravdy. Dobrá. Pamatuješ si, kolik je ti let? Ano. Lhal jsi někdy o svém věku? Ne. Ani třeba v mládí, když jsi šel do klubu a ještě ti nebylo 18? Maximálně možno, keď jsem si zakladal Blizzard účet. Ajajaj. No ale jakože to bylo také, veš. Brečel jsi někdy u filmu? A není za co se stydět. Není. To je správný. Konečně normální film. Přesně tak. Lidi, nebojte se brečet u filmu. Yes. Vybila se ti někdy Tesla uprostřed cesty a museli tě odtáhnout? Zatiaľ. Doufám, že to ani nestane. Prestaň. Přes se budem bať. Dáváš se na to pozor, jo? Jo, určitě. Tak jako, bál jsem se už párkrát, ale vždycky to jako zvládnem. Kdybys mohl vrátit čas, stal by ses influencerem? Asi hej, akože, no, nemenil by som to asi. Takže nemá žádný proti, nebo není ich víc než těch pro. Urobil by som to asi rovnako, lebo som celkom spokojný, jak to dopadlo zatiaľ. Je kefírové mlíko alkoholický nápoj? Tak neviem, chápeš, ale můžeš skôr říct, neviem. Tak záleží. Záleží, kto ho asi spraví, ale asi ne. Díky za nápad na video. Chtěl bys změnit svůj nickname? Je to už také, že okej, veľa ľudí to nevie poriadne vysloviť, ale už je to také, že už asi vedia, o koho ide. Takže, kdybys mohl, neměnil bys. Asi no. Použil jsi někdy kód od influencera, kterého nemáš rád? Nesupportnem ho, ne? Na čo? Modrá znamená, že som prešiel. Jo, okay, lebo zatiaľ ako mi príde dobrý win streak, ako celkom fajnový. Modrá znamená pravda, červená lež. Á, zaujímavé, okej. Okay. Teď príde možná tá lež. Aj. Byl si niekdy víc jak 5 dní bez prchy? Určite áno. Na airsoft akciách veľkých hlavne. No. Jaký máš rekord? Týždeň určite tam padol. Jo? A to už sa cítiš jak vosková figurína. Vieš, že úplne chýbeš sa a úplne... Jak dlho sa pak meješ potom tej... Ty vole, reálne asi aj 2 hodiny som v tej sprche, ale tak, že na 100 stupňov, že vidíš, jak to z teba... Musí sa to odmočiť úplne. Všetko, kámo.
Okay. Sa cítiš, jak znovu zradený. A pak další týden zase máš... A potom mám zase, no, cool down. Pozval jsi si do Recastu někoho jenom kvůli sledovanosti? Vyslovene kvůli sledovanosti nie, ale určitě to tam hralo faktor. Vieš, že akože keď mi prišiel zaujímavý, tak som ho tam proste pozval, alebo som nejako váhal, že či ho tam pozvať, a keď som videl, že si ho ľudia idú, tak som ho tam chcel už potom. Príšte skús áno, ne odpoveď. Sorry, ale tak ja sa na to hajujem. A hlavne naťahujem videa na tie servíny. Je mi to jasné. Ale hej, akože môže byť. Řekl bys, kdo to byl? Akože svojím spôsobom bol to vtedy Koza Bobkov, lebo vtedy mal akože dosť hype, ale on sa ozval, že by chcel niečo spraviť. Dobre. Čiže to bolo také ruka v ruke dosť. Věříš na mimozemské bytosti? Mhm. Máš o nich nějakou představu, nebo? Možno opačnou, jako je v mainstreame, že máš velké hlavy, velké oči a robí... skôr nějaké entity, čo my možno ani nevíme zpracovat, víš? Mhm. No. OK. Kde nás přijdu navštívit? No to už jsou. Jo, OK. Albo tu už boli a povedal si... tomu verím najviac. Co tady? No. Tak to nič teda. Vydělal jsi někdy za měsíc více než 50 tisíc euro? Já v kine. Utratil jsi někdy víc než 50 tisíc za měsíc? Ale zase ne na kokotiny. Jasně, samý důležitý věc. Všetko. Myslíš si, že jsi lepší rapper než tato osoba? Ne. OK. A lepší člověk? Tak lepší člověk neexistuje, chápeš? Jakože dokopy. Jsme prostě jiní ľudia. Není jeden vysloveně lepší jak druhý. Když jsme se pýtali, že či jsem lepší jak k***ler. Radši se ptát nebudeme. Kamarádil ses někdy s někým jen kvůli sledovanosti a kontentu? Určitě ne. Tak to budeš lepší člověk než ty. Já jsem to nemusel povedať. Nice. No, pauzičku, super. Máš teď chvíli. Mám se vydýchat, aby... Vydýchej se. Počkej, mi klepu ruky. Prozradil jsi někdy nějaké tajemství, které si slíbil, že neřekneš? Asi hej. Asi hej. Tady když už si ho řekl, tak ho pojď říct i nám. Teda, tak to jsou nějaké dětské kokotiny, chápeš? Nehovor tuto čávovi, že si hen to koupil, lebo hen, vieš, nespomínám si na konkrétně. Takže jsi prozrazoval tajemství jenom dětství. Měl jsi nějaký kamarády? No, už teraz nemám. Hej, jasné. Okay. Na dědině máš buď kamošov, alebo nič. Okay. To, na vesnici je to taky těžké. Zneužil jsi někdy toho, že jsi známý? Nevím, či zneužil, ale jakože... Skoro, že to bol nejaký určitý point, čo som použil, ale že by som to zneužil, to nie. Takže už sa ti niekde stalo, že si niečo řešil, ten človek ťa poznal a pomohol to třeba. Ako, hej, určite. Napríklad, keď idem na nejaký koncert, niekto mi z interpretov slúbi, že asi na guest liste dojdi, nejsom tam zrazu, ale typek, že okej, viem, tak poď ďalej, vieš, napríklad. Díváš sa pravidelne na rapové rebusy? Pravidelně ne, vždycky si tam takou session. Aspoň tu session. Je vidět, že víš, co je dobrý. Samé ma připravil na to, co jste teraz vydali, tak to jsem se zabavil. To bylo dobré. Jo? Jo, on to hodně nezvládal. No. Oba dva, tak. Yes. Ale super díl. Měl jsi někdy morální kocovinu po tom, co jsi někoho zhejtil ve videu? Určitě ano. Přemýšlel jsi nad tím i tak, že bys to video smazal třeba? To ani ne, skôr som už premýšlel nad follow-upom, keby bolo treba, veš? Jo. Lebo ja chcem tam mať tie videa ako proste takú datovú schránku. Našel si kufřík se 100 tisícema euro. Na kufříku je adresa a jméno majitele. Vrátil bys ho? 100 tisíc je také, že keby sa zistil, že som to ukral, tak končím. Nevrátil, to by som vrátil. OK. Kolik by tam muselo být, abys to nevrátil? Podľa mňa skôr, že menej, aby to bolo také, že nikto to nerieši, veš? Okay. Lebo keby tam bolo, že milión, tak to už niekto čaká ten milión a je veľmi ready za ňo bojovať, veš? Dobre.
Takže takhle bys nad tím přemýšlel. Asi, hej. Že někdo by ho chtěl zpátky, ale ne to, že bys ho prostě vzal. Asi, hej, jo. OK. Kdyby zjistil, že ten člověk už není na světě? Tak potom to už je jiné. By som sa rozdělil s tým, kdo by to ještě chcel, veš. Že já jsem to našel bez mňa, byste to nemali. To mi přijde jak fair deal. Lžeš občas lidem? Hej. Také, že mám mail v spame, veš, a takéto veci. Lhal jsi někdy ve svých recenzích? V pořádku. Tak by to mělo být. Tak. Ani jsi třeba nepřibarvil něco? Potřebujem něco, víš, jako z tebe dostat, takže... Akože přibarvíš skôr možno ten, vieš, že nepoviem, že to je super telefon, ale že je to brutálne dobrý, ne, že tak, že okay. To je zaujímavé proste. Takže přeháníš jenom. Jo, ako nech to je zabavné proste, jo. Vieš. Byl si někdy ve vztahu nevierný? Teraz, keď mi tam dáš červen, sa to dokrcal. Asi nejenom ty by ses dokrcal. Seš nejaký moc slušný. Tak jako, som veľakrát dostal čapaky za to, že som klamal, keď som bol decko, vieš? OK, takže ty si z toho vypotreboval všechno v detství. Ja som si to strašne krát, strašne veľakrát a potom som si povedal, že asi je to zbytočné. OK, no. Klikl si niekdy na reklamu nadržené maminky ve vašem okolí? Tomu ver. Zistil som, že je to skem. A jak si to zistil? No, pozrel som... V jaký fázi? Niekto vydal o tom videom, tuším, to bol STN, že to proste skúmal, že čo to je za stránku a že ukáž to sem, tak išiel som aj ja. Reálne to je proste iba bejtenie tvojho času, to nie je nič. Yes. Iba si s tebou umelo píšu nejaký 40-ročný páni, čo sa tvária, že sú nadržané mamičky. Počkej, takže ty si s ním psal? Ne, ja som tam išiel na tú stránku a potom som si povedal, že nebudem tam dávať peniaze, lebo ty začneš písať a tá stránka, hej, kešu více kde? A ja, Sklamání. Úplne. Čakal som nadržané mamičky. Lhal si někdy během tohoto rozhovoru a detektor to nepoznal? Můžete mi sem zvát nějaký lidi, co lžou? To ani nevím, dáte, lebo nuda. Nějaký zkažený. Mali jste už někoho červeného? Či za... No jasně, že jo. Hej? No jasně. Čo tu klávete, jste vy normální? Oni si myslejí, že to ten detektor prostě... Ja som si ale študoval, že jak to cca funguje. Á, pozor, ty si prišiel pripravený. Ale to už dávno, akože. Lebo aj onom na, jak sa to, ne, na Lad Bible sa to robí, alebo kde sa to robí? Jo, myslím, že jo. A že stačí pri niektorých otázkach iba, že keď zatneš riť. Reálne. Keď máš nejakú... Nie, ale že keď dostaneš basic otázku, tak zatneš riť a ono sa to tam nekde... Neviem, to mi asi vypoviete, že to registruje nejakú vlnu. A prostě už potom iba opakuješ. A tým vůbec pádom... neříkej nahlas, pak ty lidi, co budou tady na výslechách. To byly staré, kámo. To byly staré a to byly také ty, vieš, ty s tou ihličkou, také ty staré kotiny. No, hele, my jsme u konce. Fakt? Seš fakt dobrý. Tak pojď ty teraz. Ne, dobrý, tam bych v životě nesedl. Prečo? Co bych tam dělal? Zátneš ryť a dobré. Tak děkujem, tak super. No, my děkujem tobě. Děkujeme. Já se bojím pohnout, lebo něco zhodím. Jo, tak to za ně dostaňte, no. Tak pojďte, vole, všichni. Nedostávám to z něj. Ty vole, ale talíř, vole. Teď přijdou ty benga, nebo co, vole. Nikomu neškodím. Až kromě jako lidem na tréninku, ty jako ty mydlím dost. Už jsem vymyslel hodně sraček a tohle jako, vole, v tom repertoáru nepotřebuju mít. Jestli si myslíš, že toto je lepší interpret než tento? Hele, oba dva na tohle nebudu odpovídat. Když jsem ho viděl tam na Lapách a přede mnou tam zdemoloval pár frajerů, jednou tam poslal do nemocnice vypínákem, tak jsem si říkal, no ty vole, co tady dělám? Tak tam to je, že jo, buď soupeře zabiješ, je to remíza, nebo prostě to, nebo jsi prohrál. Existují podle tebe pouze dvě pohlaví? Kámo, ty vole. Jo, kdo to neudělal, ty vole. Ano. A nejedno. Mama se člověk učí. To asi pak můžete vidět u Mikýře, jak to tamto, a s Mikýřem jsem se jako viděl.